Mozart zde znovu stál bez zajištění. Poprvé na něho dolehl pocit krize. Vídeň je tvůj hořký osud, bědovala Konstanc. Odejdeme odtud, třeba do Anglie. Další začátek? Marně přemáhl znechucenost. Bylo jich už tolik. Vraceli se ze hřbitova svatého Marka. Třikrát již šlapali tou cestou. Každoročně se jim narodilo dítě, Naživu zůstalo jediné.